Tak já jdu nahrávat. Tak asi můžeme nějak pomalu začít. Tak já vás tady jménem Spolku studentů filozofie praxis vítám na prezentaci knihy Pierre a Dota, co je antická filozofie, kterou vydalo nakladatelství Vyšehrad. Tu knihu si můžete s 30% slevou pořídit tam vzadu. Ani. A je mi velkou ctí přivítat naše hosty, jednak profesora Karla Tejna z Ústavu filozofie a reorganistiky Filozofické fakulty a doktora Vojtěcha Hladkého z Ústavu filozofie a dějin přírody Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy. A to je z mé strany všechno. Prosím o příspěvky a potom by byla nějaká asi debata na tohle knihu nebo na nějakýma dalšíma otázkama. Tak poprosím Vojtěcha Hladkého. Tak já děkuji za pozvání. Mně přijde, že to je jako vynikající, že jste si knihy teda všimli a jsem strašně rád, že takhle jako nezapadla a že tahle iniciativa opravdu zešla jako ze zdola. Zároveň jsem rád, že, prostě, že nakladatelství Vyšehrad tuhle knihu vydalo. Ono vydalo ještě jednu Adotovu knihu, která je neméně důležitá, jako je tahle. Jmenuje se Isidin závoj. Vřele doporučuji vaší pozornosti a jestli počítám správně, tak tahle ta kniha je třetí Adotova kniha, která vychází v češtině. První kniha, která od něj vyšla kdysi v překladu Filipa Karfíka, se jmenuje Plotinos, anebo Prostota pohledu a je to brilantní úvod do myšlení Plotina. Jinak, co se o téhle knize dá říct, já myslím, že v dobrém a špatném jsou to alternativní dějiny antické filozofie. Převažuje samozřejmě to dobré, Pierre a Dota. To dobré spočívá v tom, že, jak asi víte, Pierre a Dota je autorem konceptu, nebo vykládá antickou filozofii jako duchovní cvičení. Říká, že vedle psaní teoretických textů, které samozřejmě k filozofii patří a nějak jako rozvinulo se už v antice, antická filozofie měla nějakou druhou svoji stránku, kterou on tak jako s rozpaky nazývá duchovními cvičení, šlo tam o nějakou jako změnu sebetransformaci, byly to jakýsi jako techniky, jak žít filozofický život, jak ho žít opravdu jako prakticky. A tyhle ty dvě stránky antické filozofie jsou podle Pierre a Dota v určité napětí. On sám věnoval teda spoustu času tomu, že se věnoval tomu nějakému filozofickému diskurzu, té teoretické stránce antické filozofie. No a kromě toho napsal napřed několik článků, kde se zabývá antickou filozofii jako duchovními cvičeními a spíš ke sklonku svého života napsal tuhletu knihu, kde se pokusil představit synteticky tuhletu svoji tezi. Antická filozofie jako mimo jiné duchovní cvičení. To tam hraje velmi velikou roli. Takže tohle je ta pozitivní stránka toho alternativního přístupu a možná ta negativní spočívá v tom, že je dobré se podívat, kde jsou ti favoriti Pierre a Dota. Jaký jsou jeho oblíbení autoři, to, čím se především zabýval, čemu má tak jakoby blízko. Tak Pierre a Dota začínal jako vykladač novoplatoniků a napsal velmi teda procítěnou, je třeba říct knihu o Plotinovi, kterou jsem zmiňoval, ale na konci té knihy už najdete takové zvláštní věty, že od filozofa, který umírá, opuštěn tam a tam nás dělí příliš mnoho času a podobně. On během samé té knihy si vlastně uvědomil, že novoplatonismus je něco, co, jak on říká, není úplně pro moderního člověka. A postupně se soustředil spíše na pozdní stoiky, jeho velkým favoritem byl zejména Marcus Aurelius, kterého komentoval. A on říká, že myšlenky pance hovorí k sobě Marka Aurelia, jsou vlastně jakýsi duchovní cvičení, který dělal za pomoci pera a papíru, že tím, že si sepisoval takovéhle krátké sentence, tak se udržoval prostě v tom filozofickém životě. A tohle to je teda z hlediska Pierre a Dota něco, co tak nejvíc oslovovalo. No a když si to promítnete do pokusu obsáhnout antickou filozofii ve svém celku, tak vidíte, kde jsou ty trošičku jako stinné stránky. Presokratici jsou tam poměrně jako podceněni, stejně tak jako Aristoteles tam je tak trošičku odsunut do pozadí a v některých jiných případech ten Adotův výklad působí mnohem přesvědčivě. Jo, takže, jak říkám, je to v dobrém i špatném slova smyslu, jsou to alternativní dějiny antické filozofie, ale domnívám se, že jako ta dobrá stránka velmi převažuje.
jo, tak prosím, profesora Tajná. To bylo všechno. A vy na vás. To ještě vrátíme do debatě. Já jsem říkal, že toho nechci říkat mnoho, ale opravdu jsem radši o to se diskutoval. Tak já asi napodobím Vojtu, já bych to možná řekl trochu víc, nebo něco bychom hezkého přečetli, že jsem tak hezky potichu. A mně přijde, že, nebo co je pro mě zajímavé na té knize, já se omlouvám, já tady přijímám francouzský originál, protože ještě nemám český vydání, nemám stránky. Jsou to dvě věci a ta první je jednoznačně teda ta, o čem mluvil Vojtěch, samozřejmě ten důraz na filozofii jako způsob života a na téma, který pro mě je jako dvojznačný, jestli se to tak dá říct, na téma filozofického myšlení jako současně úsilí o transformaci toho, kdo myslí. Pokud říkám dvojznačný, tak jako v tom smyslu, že mám pocit, že to vlastně probíhá každopádně. Tady ten rozdíl je v tom, že u některých těch filozofických škol je to jaksi explicitní cíl a ta transformace je řízená, dá-li se to tak říct. Čili v případě stoiků nejvýrazněji asi částečně jistě epikurejců je jasný, jakým směrem má vlastně jít a kudy se má ubírat. Čili je tam zároveň jaksi určitá nauka a je tam skloubení teda jaksi nauky o tom, jak svět skutečně je, s tím, jak podle toho máme nějakým způsobem modelovat sama sebe. Čili to je první věc, já bych k tomu jenom řekl možná pár věcí v zápětí, ale nejdřív bych upozornil na tu druhou věc, který bych pak přišel, protože je tam ještě jedna věc, která není vždycky ve standardních dějinách filozofie zmiňována a nějak integrálně uvažovaná, a to je otázka dějin vlastně filozofických institucí. To, co vlastně najdete v té Adotově knize, je jaksi odbočování, začleňování do toho výkladu dějin jednotlivých filozofických škol a toho, jak se vlastně proměňuje, co to vůbec teda filozofická škola je, nebo jakým způsobem provozují filozofové ti, kdo se jí věnují po nějaký delší čas svého života. Tak to je druhá věc, na kterou já bych potom ještě vlastně upozornil a připomněl některé z těch jako věcí z těch institucionálních dějin, protože mi přijdou vlastně zajímavý a ne vždycky nějakým způsobem dostatečně připomínaný, protože mají nepochybně svůj význam pro určitý srovnání toho, jak se dělá filozofie dnes s tím, jak se dělala kdysi, s tím, že samozřejmě ty podmínky se změnily velmi výrazně, ale zároveň existují určitý jako obdobnosti s různýma institucema nebo obdobíma v dějinách filozofie, které vlastně stojí jenom za rychlý připomenutí. Takže abychom to vzali rychle, že to filozofie a způsob života je to velký téma, který tu knihu určuje opravdu do značné míry i to, jak Pierre Hadot vykládá ty jednotlivé nauky, tak je explicitně taksi určeno tímhletím pohledem. A samozřejmě to, co, jak už jsem říkal, pro mě z toho plyne jako zajímavá otázka, je, co teda vlastně zároveň viděno tímhle pohledem dělá filozof, když tak říkajíc zrovna jako nefilozofuje. A je jasný, že podle toho, jak vykládá Pierre Hadot ty staré školy, tak by mělo skutečně platit, že ta filozofická činnost jejich členů má přímý vliv na jejich jaksi celkové životní morální postoje a na jejich vývoj. Čili i když zrovna nejsou ve svém malovaném sloupořadí, tak stoikové se nějakým rozpoznatelným způsobem zřejmě skutečně mají jaksi chovat a stavět k věcem jako stoikové, epikurejci, i když zrovna nejsou ve své zahradě, tak by se měli nějakým způsobem tvářit to taky, ale chovat jako... My máme zprávy, o kterých Pirata, myslím, nepojednává, ale nevím, do jaké míry jsou věrohodné a jsou hlavně z pozdější římské doby, že některé filozofické školy se liší i jako stylem, jsou-li to muži tak vousů a částečně oblečení a tak dále, takže celkem za to jako poznáte, stejně jako dneska poznáte spoustu lidí podle některých
prvků jejich vizáže, tak to platilo samozřejmě i v politice. Ale nesouhlasím, ale to není. Tohle není nijak samozřejmý, pochopitelně. No není. Platí to rozhodně, to je na ten přímý vliv jako filozofické činnosti na... Dobře jsme se sedli. A řekněme, my nevíme, po Platonovi nevíme vlastně nic, ale u Platonova Sokrata rozhodně, protože samozřejmě veškeré vaše jednání podle Platonova Sokrata, nebo aspoň podle některých dialogů, v níž vystupuje, je de facto podmíněno tím, jaký je stupeň vašeho poznání toho, čím se vaše jednání bude následně závazně řídit, tam to platí. A platí to rozhodně, jak už bylo řečeno, u stoiků a epikurejců. Je ale také dobré asi uvést protipříklad, který se vede k tomu, nebo ke zdůraznění toho, že právě to, co Pyrrhus zdůrazňuje, není v antice samozřejmě a není to samozřejmě jediný filozofický postoj. Tohle vlastně neplatí pro Aristotela, nebo ne nutně, protože prostě aristotelská etika, tam, kde se jedná o praktické chování, se vytváří primárně praktickým jednáním, nikoli čistě teoretickou reflexí, a je tam určitý rozestup obojího, který samozřejmě v ideálním případě v těch jiných školách by vlastně být neměl, nebo by měl být úplně minimální. A poznáte to mimo jiné, protože u Aristotela prakticky nenajdete to, co najdete nějakým způsobem u těch jiných myšlenkových proudů, a to jsou nějaké celkové obrazy nebo metafory lidského života, kterým se Pyrrhus taky věnuje. On se jim věnuje často teda jinde než v té knize, ať už v jiných knihách nebo ve spoustě článků, a věnuje se jim dějinám od antiky až po Goethe a tak dále. A tyhle ty metafory nebo obrazy u Aristotela vlastně příliš prostě nemají své místo, protože tam není ten jeden jakoby jednotný, zároveň teoretický i praktický vzor toho, jak vlastně svůj život prožít nebo jakým směrem se má ubírat. U Platona najdete všechno možné, na několika místech se vrací obraz duše typicky jako zvláštní bytosti, která vlastně vykonává v tomhle světě nebo v lidském těle něco jako základní vojenskou službu. Je to prostě mise, která je uložena, má určitý úkol, musí se nějakým způsobem úspěšně splnit, a pak následuje celý ten život, o který jde, což teda samozřejmě v tomhle případě je ten život mimo rámec lidského světa. A obdobné obrazy my najdeme samozřejmě u těch dalších škol, s tím, že rozhodně nejbarvitější jsou v tomto ohledu stoikové, kteří také líčí život buďto v podobě různých životních rolí. Každý z nás má svoji životní roli, která je mu uložena, a naším úkolem je hrát ji dobře. Člověk je modelován v některých stoických textech jako herec, který se prostě musí správně vyrovnat s tou rolí, která mu připadla, a prostě musí se ji naučit dobře hrát. To je to, co má jako člověk dělat, k čemuž mu samozřejmě i podle stoiků, jak už bylo řečeno, pomůže prostě teoretická moudrost, teoretická znalost toho, jak tomu vlastně se světem je. Zároveň u stoiků také najdeme často obraz cesty, kterým se Pyrrhus taky zabývá v některých svých textech. Cesty, jejíž úskalí právě musíme tedy neochvějně zkoumat a překonávat. To je ten, jak si stoikové toto používají víc než jiné školy, u jiných škol ten obraz života jako cesty pak najdeme taky, ale je poměrně specifický právě pro stoiky, a určitá neochvějnost v onom zkoumání životní cesty a překonávání případných překážek je něco, na co kladou stoičtí autoři značný důraz i tehdy, když zároveň nevykládají konkrétně nějakým způsobem konkrétní nauku, ale už přímo její případné praktické aplikace, a to tam, kde, a to je poměrně důležité, kde se vlastně obracejí, tak jako to nakonec dělá alespoň na literární rovině rozhodně Platonův Sokrates, a tak jako to rozhodně dělají epikurejci, kde se obracejí právě k publiku, který není speciálně filozofické. Aristoteles tohle nemá příliš ve zvyku, ten nic takového jako neprovádí, aspoň
Pokud víme, není tam tato ambice, která je zároveň částečně přece jen ambicí, jak si dosáhnout určité filozofické konverze i u posluchačů, kteří nejsou profesionálními filozofy, čili je tam tenhle ten přesah, znovu související s tím, že jak si ta filozofická činnost má ten přesah jak si v celém praktickém životě, s tím, že samozřejmě těch popisů je mnoho. Já jsem si říkal, že budu trochu citovat, jak jsem vás varoval, no? Můžete si za to sami, neměli jste se mě zvát, ale já bych vám citoval Seneku, který je stoikem, trochu zvláštním stoikem, ale nepochybně jaksi doktrinálně stále pravověrným stoikem. A z těch obrazů, které já jsem zmiňoval, tak bych si vybral to, jak stoik krásně dokáže vylíčit životní cestu tím, že líčí konkrétní hypotetickou cestu, kterou si máte představovat a na základě této představy potom dospět k určitému závěru s tím, že ta pasáž je z útěchy pro Marci, což je jedna z mnoha útěch sepsaných antickými filozofy různého ražení. Stoikové v tom vynikali poměrně značně, Seneca jich má několik. Útěcha je, jak víte, filozofický text adresovaný člověku, jehož postihlo strašlivé životní neštěstí. Otravu jako existuje dopak třeba i v korespondenční podobě i v nové, i v Descartes občas takhle obrací, když jsou přátelů v nové době. A je třeba vysvětlit vlastně tomu člověku, že nakonec nic není tak špatné, jak to vypadá, s tím, že dotyčná Marcie truchlí tedy za svého mrtvého syna, s tím, že ne, to je manžel, Marcie je manžel. No, teď jsem to úplně ne... Blízky. Syna. A připomínají, že má jiné děti a že vzpomínka je vzpomínkou na živou bytost, nikoli vzpomínkou na bolest. Připomínají spoustu skvělých věcí, čím má vyplnit prázdné místo ve svém životě. A zároveň jí chce říci, že je to útrapa, která je součástí lidského osudu, který musíme tedy hodnotit celkově a který pronásleduje bez rozdílu, jak říká se, nějaké dobré i špatné, kteří se s ním musí vyrovnávat a těžkost života patří, říká Seneca, k lidskému údělu. A tady už se obrací celkem obecně k člověku jako takovému a bude líčit hypotetickou cestu do Syrakus jako obraz lidského života, z něhož potom učiní rychlý závěr. Tak já vám přečtu obraz cesty životem a rychlý závěr. K tomu jsi zrozen, říká Seneca člověku, aby se ztrácel, aby zhynul, aby zdoufal, aby se strachoval, aby se zneklidňoval druhé i sám sebe, aby se zbál smrti i přál si ji, a co je nejhorší, aby si nikdy nevěděl, na čem si. Kdyby někdo řekl člověku mířícímu do Syraku, z dvojtečka, teď následuje ten velmi dlouhý obraz, napřed poznej všechna nepohodlí a všechny příjemnosti své budoucí cesty, potom se vydej na moře. Toto jsou věci hodné podivu. Nejprve uvidíš sám ostrov odříznutý od Itálie mořskou úžinou. Je známo, že kdysi byl spojen s pevninou, náhle tam však vtrhlo moře a odtrhlo sicilský bok od italského. Potom spatříš, neboť ti bude dovoleno dotknout se lačného mořského víru, onu zbájí známou charybdu, klidnou, dokud nefouká vítr od jihu, která však hltá svým rozlehlým a hlubokým hřtánem celé lodi, zadujeli z té strany průčeji. Uvidíš pramen Aretúzu, tolik oslavovaný písněmi, přečistou tůň, průhlednou až ke dnu, z něhož vyvěrá ledová voda, buď zrozená na tomto místě, nebo procházející z řeky, která sestoupila pod zem a zde se vrátila na světlo v své původní čistotě, když prošla tolika moři, aniž se smísila s jejich méně čistými vlnami. A tady to byl Seneca přírodovědec, tohle je předsatu z jednoho přírodovědného pojednání, ale teď přicházíme konečně více k lidským věcem. Uvidíš přístav, nejklidnější ze všech, který k ochraně lodi vytvořila příroda nebo pomocná ruka lidská, tak bezpečný, že se do něho nedostane zuřivost ani těch největších bouří.
uvidíš místo, kde v sobě po zlomení aténské moci přirozené vězení vznikne vylámání skal do nesmírné hloubky, uzavřelo mnoho tisíc zajatců. Uvidíš konečně i samo obrovské město, rozsáhlejší, než je rozloha mnoha měst spojených v jedno. Zima je v něm velmi mírná, protože tam není jediný den bez slunce. Až se však dovíš toto všechno, těžko snesitelné a nezdravé léto pokazí dobrodění zimního počasí. Bude tam tyran Dionysius, zkáza svobody, spravedlnosti a zákonů, chtivý vlády i po Platónově pobytu, chtivý života i po vyslání do vyhnanství. Jedny dá upálit, druhé zbičovat, jiným za malou urážku setnou hlavu. V ukojení svých chtíčů bude k sobě povolávat muže i ženy a v odporném stádě královské nezdrženlivosti nebude nic mimořádného obcovat se dvěma osobami současně. Odstavec, slyšel jsi, co tě může lákat k cestě i co tě od ní může odradit. Odjeď tedy, nebo zůstaň. A to je konec rady, kterou Seneca začne a tam už bude konkrétněji uplatňovat stoickou filozofii, aplikovat na naše konkrétní lidské jednání v obci společné, jak říká Seneca, jako stojí k bohům a lidem, do které už jsme vstoupili, ale přece nás budou čekat tedy rozhodnutí na každém kroku té cesty, rozhodnutí, která budou určovat, kým se jakožto lidé poslušní, pokud možno stoické nauky dobereme. S tím, že samozřejmě, jak už jsem říkal, u těchto škol je tady ta ambice oslovovat tedy i nefilozofické publikum, kterou se rozhodně, myslím, liší do značné míry právě třeba od aristotelské filozofie a tím taky asi přizpůsobovat posluchačům, k nímž se obracíme, to, co z té nauky konkrétně vybíráme a způsob, kterým to jaksi prezentujeme. Čili stoická nauka třeba o osudu v té technické podobě s poměrně radikálním determinismem a naprostou nejasností o tom, jak vůbec může být cokoliv v naší moci, není jistě onou stránkou stoického učení, kterou bude akcentovat Seneca nebo kdokoliv další, když se obrací k takříkajícímu širšímu kulturnímu publiku. Jakkoliv samozřejmě škola sama, to je profesionální rovině, tato téma neustále diskutuje, jak už bylo řečeno, ať v této knize v mnoha svých článcích, najdete jich spoustu v našich databázích nebo na webu, francouzsky, ale i anglicky, která Pierre Hadot samozřejmě probírá s tím, že samozřejmě i ty obrazy znova tam hrají svoji roli. Já jsem vlastně chtěl ocitovat ještě jeden, abych to doplnil tu epikurejskou stránku, kde taky si použití těch obrazů je časté. Já jsem vybral ten nejznámější epikurejský obrat, který jednoznačně na tu Senekovu otázku odpůj, nebo zůstane, povídá zůstane. Nepůj nikam. Dívej se, co se stane těm, kdo to udělali a budeš rád, že jsi nic takového nepodnikl. To je téměř doslovná variace na to, co ve slavné pasáži doporučuje jakožto pokračovatel Epikura Lucrecius ve své velké filozofické básni o povaze věcí, De rerum natura. Je to začátek druhého zpěvu, kde máte úplně jiný obraz toho, jak se vlastně vyrovnat s tím, co se nám v životě může přihodit nebo ne, a jaký je ten skutečně správný postoj, který k tomu máme zaujmout. A také Lucrecius bude se obracet ke svému čtenáři, případně posluchači ve druhé osobě. Mohutné moře, když vzdouvají vichry, je sladko na velkou trampotu plavců se z pobřeží dívat. Ne, že by svízele druhých snad budili rozkoš, leč jakých strastí ty si prost, je sledovat sladko. Milo je vidět i šiku veliké klání, cvičících v pláni, když sám jim ohrožen nejsi. Leč největší slast je být usazen v bezpečné tvrzi, sroubené na úkol moudrých na sluné výši, moudrý Epikuros samozřejmě, odkud na druhé schlížíš a vidíš je všady, jak bez cíle bloudí a hledají životní cestu, jak závodí vtipem a soupeří urozeností a s napětím sil se pachtí ve dne i v noci, aby se dostali k moci
a ovládli obec. Čili tady je jasný teda obraz doporučující jiný způsob, jak vlastně srovnat sama sebe se světem, nebo jak to říct, a jak vlastně pracovat teda současně se sebou i s okolní skutečností, přičemž obojímu vládnou stejné společné zákony. Tohle znova jenom potvrzuje to, že ty jaksi filozofické školy, jakými jsou epikurejci nebo stoikové, samozřejmě umožňují skvělou tematizaci této filozofické práce na sobě právě a mimo jiné, protože jak si pro ně jednoznačně platí, že vlastně zákonitosti vládnoucí vnějšímu světu a lidskému vnitru jsou jedny a ty též v tom smyslu, že obojí má prostě stejný látkový základ a je poslušnost stejných jaksi kauzálních dějů, což nepochybně u Platona ani u Aristotela nemůže v tomhle tom smyslu platit, nakolik duše je prostě forma nebo něco, co je jiné povahy než látkové tělo, tak tohle vlastně nejde. Čili tohle všechno je, já jsem tady uváděl jenom proto, abych vás teda navnadil k četbě Pierre'a Abbotta, který v této pěkné, to je Perseus? Nebo Hermes? Hermes. Je to Hermes. Pěkný. A že Perseus taky mívá ty křídílka na tlapkách, ale většinou pak už nese Gorgonu, když má, no, tady, co? Má Caduceus. Jo, já jsem se dělal na ty křídílka. No, chtěl jsem říct, že je to dobrá kniha. A tam samozřejmě k tomu máte celý ten průvodní rozměr toho skutečného navázání na ty konkrétní filozofické nauky, které jsou vykládány právě z tohohle hlediska a jsou vykládány vlastně asi systematičtěji lépe a lépe než v jakékoliv jiné knize, která mě napadá. Tohle je, věnuje se tomu často v návaznosti, že ho napírá do té spousta lidí dnes, ale tohle je do jisté míry jedna z těch takových zakládajících jako knih a je užitečná, proto tady jenom bych promluvil pedagogicky, ano, je jednou z možných jako rozhodně doplňujících knih ke vší jako literatuře standardně studované a tak dále. Mimo jiné právě proto, že kromě jiných svých knih, která Pierre věnuje vyloženě těm duchovním cvičením, tak tady zároveň je opravdu jako výklad všeho možného kolem. Jsou to do jisté míry, jak říkal Vojtěch, vlastně určité alternativní dějiny antické filozofie a jsou opravdu pěkný. A tomu, až na ty presokratiky, to říká Vojtěch, protože se zabývá presokratiky. A to je legitimní. Právě, je vždycky lepší číst věci o něčem jiném, než čím se zabýváte, protože budete mít pocit, že je to skvělé, že ten autor má pravdu. Když budete číst věci o tom, co sami děláte, tak samozřejmě okamžitě pochopíte, že autor se fatálně mýlí, protože pravdu máte vy. To je celkem pochopitelné. No, čili... No, ten Aristoteles taky. No dobře, ale je to opravdu jako dobrý. A já jsem právě chtěl ještě připomenout tu druhou věc, a pak už teda přestanu mluvit, já si myslel, že Vojtěch bude mluvit díl. A to je ten institucionální rozměr. A patří to znova samozřejmě k tomu tématu, čili filozofie jako zároveň povolání a práce na sobě, nebo jak to říct. A Pierre Abbotta přímo jako v úvodní kapitole, když nám to nastane 17, když to bude jde brzo, tvrdí, že teda jeho cílem je ukázat v této knize hluboký rozdíl, který existuje mezi představou, kterou měli o filozofii jaksi starší, teda Řekové a Římané hlavně, a představou, kterou dnes obvykle o filozofii máme my, přinejmenším pokud jde o obraz, který je vyvoláván ve studentech z důvodu nutností nebo potřeb univerzitního vyučování. Čili je to snaha nějakým způsobem vybočit z toho, proč to univerzitní vyučování vypadá tak, jak vlastně vypadá, to nemusím nějak kriticky, jestli čistě fakticky, a samozřejmě ty dějiny filozofických institucí až do toho současného bodu jsou nějakým způsobem jako součástí toho, co je dobré alespoň rámcově znát, abychom to pochopili. Pierre Abbotta samozřejmě nejde až do současnosti, byť tam některá srovnání jsou, ale mluví o antice a zmíní se ještě o středověku,
takhle on jinde mluví o současnosti, že jo, jako jednak ten Isidin závoj, to je no. Ideu přírody, tak tam třeba pro něj důležitý Goethe a romantika, tomu věnují samostatnou knihu a pak vlastně jedna z pozorových knížek je knižní rozhovor s Pierrem Hadotem jako filozofie jako způsob života. No. A tam on jako se vyjadřuje vlastně k existencialismu hodně, to jako má Bergsonovi, to je no, oblíbený a taky je třeba říct, že Pierre Hadot je vlastně, je právě snad první nebo druhý autor, který uvedl Wittgensteina do francouzského diskurzu. To můžu počít, jak jsme o tom bavili. Jo. A já myslím, že i z toho, co jsi jako říkal, je vidět, proč to jako tyhle ty věci zajímají, jednak jako to existenciální naladění a jednak to zacházení prostě s jazykem, s těma obrazama takovým nějakým takovým performativním způsobem. Jo. To je prostě něco, co jako, zajímá, že jo, a hranice, jako, hranice filozofického diskurzu, za kterýma už se dá jenom žít ten filozofický život, jo, to je přesně ten motiv, který hledá u toho Wittgensteina, jo. Takže jako určitě to nějakým způsobem odráží i soudobý diskuze, jako, no, a pak samozřejmě je tam zajímavá výměna teda s Michelem Foucaultem, která je teda spíš jednostranná, jo. Vysvětlit. No, že prostě Michel Foucault se ve svém pozdním díle natchnul a byl velmi ovlivněn Pierrem Hadotem a Pierre Hadot teda jako se díval na dílo Michela Foucaulta s určitým odstupem. S tím, že ale že je jako relativně symptomaticky třeba ta volba podmíněná určitou blízkostí v postoji k filozofii týkající se třeba Wittgensteina a stejně taky je přitom samozřejmě symptomaticky, že Wittgenstein z hlediska jaksi standardního v univerzitního provozu 20. století není zrovna, jak to říct, typickou postavou. Takhle tu disertaci radši nepsat, jo. Nikdy nedoporučujeme studentům. Nikdy neučil, nikdy měli ho rádi, tak ho tam prostě měli v Cambridge a poslouchali, co říká, a živili ho. A což je byla divně, omžel, tak víte, že ten nebyl z nejchudší rodiny úplně. Leopoldina Wittgensteinová je stále ještě v znaku Poldikova dnu, nebo nevím, jestli je, ale svoji část majetku tuším dal z jedné ze svých sester. A už neexistuje, ale nevím, jestli ten znak ještě existuje, nebo ne, nevím. Asi ne. Takže Wittgenstein byl raději přátel v Cambridge. No, já to chápu, člověka by znervozňovali ty miliardy, ale čili ten institucionální rozdíl filozofie, že ho postupuje ten vývoj, já jsem to vlastně chtěl zmínit, protože já si pamatuju, že jsem pamatuju si, co jsem se dozvěděl v knize Pierre Hadota, co jsem nikdy netušil, když jsem kdysi poprvé si v ní četl, totiž to, že ty dějiny filozofického vzdělání v antice už vlastně částečně vypadají jinak, než jsem si já vlastně vždycky myslel, protože jsou tam samozřejmě ty čtyři, řekněme, hlavní školy vzniklé v Atenách, to znamená Platonská akademie, Aristotelské lykium, později Peripatetická škola, potom Stoa a Epikurejská zahrada. Ty školy jsou různé z mnoha důvodů, samozřejmě kvůli osobám svých zakladatelů, kvůli stylu filozofie, který zastávají, kvůli sociálnímu postavení svých zakladatelů, protože já nikdy zapomínám, stoickou školu založil Zenon, ale Zenon nebyl, antika má složitý věci týkající se občanství a přistěhovalců. No, není to, je to ještě složitější než dnes. A lidé, kteří třeba nejsou teda Ateňané, jako, tak mohou v Atenách žít za určitých podmínek, ale nemohou si třeba pořídit pozemek, na kterém by mohli založit filozofickou školu, jakožto cizinci nemají na to právo. Což je případ už jim teda ne Epikuros nebo Zenon, oba nebyli z Aten, ale zároveň to byla atenská rodina, protože Atény jsou tam, kde je někdo z Ateňanů. A to jsou jedna z těch obcí, které si nosí teritoriální občanský princip sebou, čili když Ateňané odplavou do severní Afriky a založí tam kolonii, tak to území je prostě aténský, to jsou jako Atény. Čili pak se můžou vrátit a jsou Ateňany, ale některé ty školy jako měly poměrně složitější jako vztah k aténskému správnímu zřízení a tak dále, nepochybně to mělo svoje
jaksi dopady na každodenní chod těch škol a na způsob jejich přežívání. Ale to není to, co jsem já chtěl zdůraznit. Ty školy prosperují různě a různě se vzdalují, či nevzdalují vlastně naukám, že o svých zakladatelů během času s tím, že asi stoikové a epikurejci jsou těmi školami, které jsou relativně věrné pořád jako tomu začátku, kdežto jak teda akademikové, že jo, Platonská akademie se obrací spíše skeptickým směrem, aristotelská škola peripatetická víceméně se odvrací do značné míry od aristotelské metafyziky, dělá něco, co je mnohem blížší určitý přírodní filozofii, jako materialističtějšího střihu, než jak bychom si to podle Aristotela představili. Nicméně všechny ty školy se nějakým způsobem trochu jakoby vyčerpávají a hlavně stoikové epikurejci, že ho potom přesouvají centrum svého působení do Říma v době, kdy Atény už nejsou dávno politicky samostatné, jsou součástí Říma. A v Římě potom vznikají, a to je to, co jsem se dozvěděl z Pierra Rota, první filozofické školy, jakožto školy, tak, jak by jim člověk rozuměl. To znamená, že nejsou spjaty s konkrétní naukou, ale ti, kdo tam docházejí, tak se dozví něco o všech těch hlavně čtyřech těch základních školách. No. Čili tam jako jdete, abyste se dozvěděli, co říká, ne abyste studovali stoiky u stoiků, ale abyste se dozvěděli, co říká Platón, co říká Aristoteles, co říkají epikurejci a co říkají stoikové. Čili jsou to vlastně opravdu kurzy filozofie pro zájemce, kteří si chtějí nějakým způsobem takhle vlastně rozšířit vzdělání a patrně případně si teda vybrat jednak kvůli obecnému kulturnímu přehledu, anebo si potom vybrat prostě některou z těch škol, která je jim případně blížší, pokud ještě v nějakém smyslu opravdu přežívá, což to má svou hlavně teda stoikové epikurejci. Platonismus a aristotelismus v tuhle dobu příliš nekvete, pokvete znovu později a potom se stane zvláštní věc a tu, alespoň teda tak, jak to líčí a do, tady je to na stránkách 227 až 230, tak má na svědomí císař filozof Marcus Aurelius, který sám je stoikem, jak známo, velmi jako pevným stoikem, mnohem pevnějším, než to vypadá z filmu Gladiator, ale nemáme to. Druhá interpretace je, že jenom vlastně Sokrates vůbec nepochopil, co mu říká tam císař Marcus Aurelius, proto tam něco blábolí o posmrtném životě a takové věci. To není úplně stoický. Rasokrou je víc platonik, takže, ale to nevadí. Dobře. A to, že císař Marcus Aurelius se rozhodne, že vlastně obnoví tyhle ty státní filozofické školy i v Aténách, teda v jako už pozdní římské době našeho letopočtu, a vzniknou vlastně takhle jakoby státně, jestli se to tak dá říct, založené filozofické školy, které zase teda nabízejí přehled o různých filozofických směrech i v samotných, a co to takový, no, katedra je možná dobrý. Jako katedra platonismu, dejme tak, to, kdyby byla. A tam můžou, jako, čili tam je jasný, že je tam jako něco, co je, já myslím, vlastně poměrně nový, jestli se to dá takhle říct, a pro nás jakoby nepříliš překvapivý, čili do jistý míry jako z vládnoucích kruhů, jestli se to tak dá říct, nebo prostě z hlediska už určitý jinak než filozoficky existují ty instituce, snaha založit vlastně nějakou filozofickou instituci, což vlastně nebude mít asi žádnou přímou obdobu až do úplně moderní doby a je otázka, do jaké míry s tímhle lze vlastně srovnávat nově, teda založeny potom středověké univerzity, částečně asi ano. Já myslím, že jak v kterých jako zemích, tak víme, že tuhle založil císař Karel IV., tak je takový náš Marcus Aurelius trošku, ale samozřejmě ten obsah a ten styl působení už se výrazně liší od toho, co vlastně bylo v té antice, zejména teda samozřejmě obsahově, protože asi na těch už potom středověkých univerzitách, myslím, že prakticky na všech asi, převládá v podstatě aristotelismus nějakého určitého ražení s platonskými prvky a je to vlastně něco, co je vzdáleným ohlasem, ale silným ohlasem proudu, který vznikne ještě později potom v antice a za který vlastně jakoby Platon i Aristoteles vděčí nějaké svoji obnovy a to je ten proud vlastně sice neoplatonských, ale
tematicky aristotelsky zaměřených komentátorů. Že? Tam jsou obrovské komentáře Aristotela, které z nichž my mnohé známe, vydávají se, překládají, komentují dodnes, které se věnují opravdu jednotlivým aristotelovým dílům, ale jejich autoři jsou neoplatonského ražení a je to často vidět, ať už ve stylu nebo v komentování některých těch aristotelských tezí, a tohle je taková jako přípravka pro mnohem pozdější vlastně univerzitní filozofii, jestli se to tak dá říct. To jsou prostě profesionální texty. No. A tak zároveň, že tak nepůjdeme asi těch středověkých univerzit, to se vidí třeba ve srovnání s Byzancí, oni jsou velmi specifické a jako opravdu asi to nemá úplně obdoby. A v něčem oni by se jako svým způsobem podobali takovým těm jako raným antickým školám, protože tam je opravdu nějaký jako živej filozofický jako provoz, asi tam i jsou nějaké jako duchovní cvičení a tak dále. Ale jenom jestli to ještě můžu doplnit, tam je docela zajímavý podívat se na ty úplně jako raný filozofické školy. On někde, a nevím jestli v téhle knize, ale někde prostě jako říká, že jsou v zásadě základní pozice, jak jako můžete přistupovat k životu. On to má jako nějaký jako lidský univerzály, dokonce Pirado se zabýval i čínským myšlením, teda tak jako amatérsky, a snažil se některé tyhle ty věci najít jako paralelně jako v Číně. A dobrý příklad je vlastně třeba vztah opravdu stoicismu a epikurejzmu, což je takový to, kde se Pirado neustále jako vrací, že pro stoiky je důležité žít v souladu s cností, což vede jako k neustálému jako napětí a jako opravdu stoický mudrc se opravdu musí intenzivně snažit být v souladu s cností, být v souladu s celkem univerzum. Když to podle epikurejců jde o to dosáhnout nějakého celkového uvolnění. To je úplný protiklad proti těm jako stoikům. Jo. A tohle to jsou dvě různé jakoby pozice, které můžete si je zvolit. Těm antickým školám se říkalo hairesis, od toho křesťanská hereze, ale původně to znamená svobodná volba určitého filozofického postoje a podle Pierra Hadota dokonce určitého filozofického života. A on ty původní školy, což teda byl Lykeion, Akademie, Stoa, Epikurejská zahrada, že jo, a teď se na to zapomněl. Byly ty menší, které. Že jo, a Cynici byly podle něj. Tak pro ně tahle původní šestice filozofických škol byly vlastně jakýsi experimentální laboratoře, kde opravdu se kladl veliký důraz jednak jako na rozvíjení těch teoretických diskurzů, ale taky jako prostě na ten způsob jako života. A to má jakýsi docela zajímavý důsledky, protože každá ta škola si třeba chránila svoji vlastní specifickou terminologii. Jo? Takhle to bylo někam až do přelomu letopočtu. Jo? A taky v některých školách, jako byla třeba Platonská akademie, slovo, jako moc ten teoretický diskurs nepraktikoval, zejména když měla tu skeptickou fázi a tak dále. Jo? Prostě. No a podle Pierra Hadota takový zásadní zlom je vyplenění Aten, které jmenuje na svědomí Sulla, je to tuším někdy kolem roku 70 před Kristem, jo, se vám přečtěte. A tehdy tyhle ty školy zanikly jako fungující živé instituce, ve kterých se opravdu vedl ten filozofický život a tak dále. A naopak se do oběhu po celém Středomoří dostaly ty texty, které se s kterýma se v těch jako filozofických školách nějak jako pracovalo, a ten způsob práce s těmito texty se radikálně změnil. V tenhle ten okamžik se rodí žádný komentář, jo, prostě akademického nebo chcete-li odborného komentáře k nějakému filozofickému textu. To měla způsobit tahle ta jako katastrofa, která ukončila teda ten život, opravdu jako aktivní život těch jako filozofických škol v Atenách. Takže tohle ještě poznám. Tak. No. No, či vidíte, že Vojtěch, kdyby býval chtěl, tak vám mohl říct spoustu věcí. Já myslím, že jsem řekl to hlavní. Takhle, samozřejmě to, co já jsem říkal, je extrémně vlastně zjednodušený a potom ten přenos té tradice je taky zajímavý, protože že je známo, že tohle jsme konstatovali na různých seminářích, že ten epikurejský a stoický obraz filozofa vlastně přežívá daleko za hranice těch škol, je to v podstatě ten populární obraz filozofa, prostě jako zachovávat stoický klid, je to, co prostě jako má dělat filozof, ať už je na tom jakkoliv doktrinálně. Zároveň jako je jisté, že tohle hraje jakoby menší vliv třeba v těch středověkých univerzit v obsahu těch neok samotných, ale jak říká Vojtěch, zároveň určitá syntéza, jak si
tradicí filozofie jako způsobu života tam nakonec jako určitě je, mimo jiné, protože jako ta tradice působí potom v raně křesťanské době mimo úplně filozofické školy na jaksi různá asketická a monastická hnutí a na prostě způsob života, teda jaksi klášterní nebo poustevnický nebo jakýkoliv. A samozřejmě velmi brzy některé z těch nových univerzit mnohem později ve středověku tak vlastně budou mít mezi svými filozofy především zástupce nových řádů křesťanských, konkrétně teda v té době vlastně velmi mladých nových řádů, ať už jsou to dominikáni nebo františkáni, čili tam najednou ta řádová dimenze toho života, jak se duchovně křesťanského zase s tou filozofií se nějakým způsobem potká, byť samozřejmě nebudou potom vznikat texty, já nevím, stoického nebo podobného typu, ty už budou vždycky potom vznikat spíš mimo tu univerzitní tradici, ať už to bude mnohem později, ať už to bude celém Petrarka, že? Samozřejmě v té době a další a později Montaigne a tak dále a tak podobně. A jako stoikové epikurejci si podrží ten svůj jakoby populární apel zároveň. Já jsem zrovna dneska, jsem říkal ráno, že bych se měl připravit na dnešní diskusi, tak jsem se podíval, co můžete najít na webu. Podíval jsem se na Marka Aurelia a hned na druhé straně v Google jsem našel, cituji, nestudoval jsem tu stranu podrobně, ale jmenuje se 33 zásad úspěšného obchodování podle císaře Marka Aurelia. Takže byste tady něco jako je Foucault pro manažer, prostě to se samozřejmě dá skvěle. Jako třeba 33 zásad úspěšného obchodování podle třetí knihy Metafyzik a Aristotelovy Metafyziky, jako je vidět hned, že to nějak nefunguje. Prostě. Ale nevíme, to si Foucault pro manažer politiky, to přece jich možná má, že jo, organizace o Foucaultovi a jeho následná kariéra je ODS a dál, jako, takže já si myslím, že Igor byl tady určitě přednesl přednášku 100%. No. I mezi stojky všelijací lidé a mezi všemi jsou všelijací lidé. No. Tak. Tak jo, tak děkuji za příspěvky a teď bude prostor pro vaše dotazy. Tak. Tak Simona. Možná v nadvěznosti na to, že jste teda hovorila na dotaz. Vlastně Pierre Hadot dělal nám skvělým jako a precizným historikem antiky, ne? Ale právě, že hovorí o těch filozofických školách jako určitých jakoby experimentálních laboratoriách, tak mě by v podstatě zaujímalo, že vlastně to, čo vlastně Foucault označuje jako určitou pokladnicu nápadov, kterou nám dává ta antika, skrze vlastně to formulování těch praktik, tak Hadot jich vlastně do určité míry poníme jako transhistorické. A dalo by se jich reálně jako aplikovat na současnou dobu. A teraz s ohledem na to, že jako žijeme v úplně jinom historickém a kulturním kontextu. Teda, jakým způsobem je to možné. A či vlastně to nepředstavuje určitý problém, právě ta dost radikální změna toho historického kontextu. A či by v tom případě nebylo náhodou lepší přiklonit se právě k Foucaultově estetice existence, kterou Hadot kritizuje. Jak to chce asi, já nevím, jo. Já myslím, že jako ten Hadot někde přizná, že on je skutečně praktikuje ty duchovní cvičení, jsme si vlastně neřekli, co to je, že jo, ještě, jo. A když to pro toho Foucaulta tam jde o to sledovat opravdu genealogicky jako zrod určitých jakoby, jako technik, nechat se tím jako inspirovat a je asi fakt, že ten Hadot je teda optimističtější v tom, že ty věci jsou transhistorické, ale taky dělá jakýsi výběr. Jo? Prostě má některý své oblíbený autory, že jo? Naopak upozorňuje jako jiný. Jo? Takže hraje tam určitě velkou roli jak jako doba nebo nějaký jako celkový kontext, tak osobní preference, ale to jako přiznává, myslím. Jo? No, já vlastně nevím, jak na tohle odpovědět. Opravdu záleží, jak to jako máte. Jo? No, já ještě, než k tomu řeknu ne mnoho, tak bych jenom připomněl, že Vojtěch tady ukazoval knihy Pierre Hadota, ale samozřejmě já jsem mu tady zcizil spoza jeho židle jeho vlastní knihu, kterou si musíte přečíst a tam se to všechno dovíte, která se jmenuje Změnit sám sebe,
duchovní cvičení Pierre Ardota, péče o sebe Michela Foucaulta a péče o duši Jana Patočky. Takže tam asi najdete jako k tomu víc a podrobnějších materiálů. Jako, já myslím, že ta transhistoričnost není příliš velký problém s tím, že jako musíte brát v úvahu asi, záleží na tom, jak úzce se chcete těmi naukami jako opravdu inspirovat v tom smyslu, jestli se budete pokoušet jako stoikové nebo epikurejci propojit prostě fyziku s etikou, tak tam to asi nepůjde. Jednak současnou fyziku nikdo nemůže s etikou propojovat, protože ji nerozumí a ti, kdo ji rozumí, jak se nezabývají jako filozofii nebo ne ty, kdo ji rozumí, takže jako opravdu to táhnou. Že jo. A pak, když už mají Nobelovu cenu, tak píšou ty populární knížky, ale to je, jak říká Wittgenstein, ten způsob, jak namluvit lidem, který o tom nic nevědí, že tomu přece jen trochu rozumí. Ale jako určitě v něčem jako ty postoje můžou být jako aktuální a záleží na tom, co z nich člověk vybere jako pro sebe, protože prostě definice toho, co je, ať už já nevím, ctnost a jestli je teda tím klíčovým cílem jako osobního života, nebo jestli je osobním cílem života určitá podoba jako slasti a v ní spočívá blaženost jako epikura a tak dále. To jsou věci, které mají jako svoje období v současných filozofických diskusích. Já teda myslím, že jako tematicky vlastně všechny ty věci přežívají ve filozofii, že najdete jako v současných filozofických textech nepochybně, akorát často mají úplně jinou terminologii, nebo se prostě jako k ním přistupuje z jiné strany, ale jakožto styl problematizace a způsob problémů tak asi živí vlastně jsou, protože jako nemají úplně přesně jak zastarat natolik, nakolik jako nejsou odvození z žádných, řekněme, empirických dat, nebo přímo jsou jako teorií vědeckých, čili je v nich něco, co samozřejmě jako nezastarává podobně, jako se jistě domnívá Foucault, by to neříká, asi tím způsobem jako třeba nezastarává některý třeba umělecký díla, že? Protože prostě je tam podobně něco, co jako se nemění tím, že se mění suma jako jiných poznatků, nebo prostě způsob společenského života. Že? Jsou ještě jiné jako rozměry, které samozřejmě se s tím nějak prolínají. Jistě v té konkrétní činnosti na tom mají obrovský vliv, ale zároveň jako otázka, co znamená jako transhistorický. Že? Jako, že taky, jako když o tom přemýšlím, tak, že jo, tak Ado má opravdu trošku jinou perspektivu, on se zaměřuje skutečně na dějiny myšlení, že jo, zaměřuje se na ty školy, to jako to Karel říkal dobře, a Foucault, no je to sobě těžké, a Foucault má tam mnohem širší takový, dejme tomu společenský taky jako pohled, jo, jako prostě když zkoumáte nějaký praktiky v rámci prostě těch vztahů moci a tak dále, dokonce někde v těch dějinách sexuality, myslím tři, že jo, je takový jako opravdu takový velmi zvláštní kauzální společenský vysvětlení jako proměny vztahu k sobě, jo, tam jako není úplně typický pro Foucault, ale jako on zkouzává do téhle polohy, to opravdu Ado nemá. Jo. Ado se zaměřuje opravdu na hodně teoretickou rovinu myšlení. Jo. A to je, myslím, velký rozdíl, ale zase podle mě se to úplně jako dramaticky nevylučuje. Jo. A jsem ještě něco. Ne, tak to je asi dobrý vystížení toho rozdílu. Ado jako spontánně si myslím vlastně vychází z toho, že podobně jako ty starý autoři, nebo možná i jako Wittgenstein překvapivě v některých textech, že má něco jako do duše třeba, což asi Foucault třeba nemyslí. No. Většina současných autorů si tu otázku vlastně ani neklade, myslím. No. Jako, já se taky moc třeba neptám, jestli mám duši. Jako, ne, tak záleží asi, jak tomu budeš jako říkat, on tomu bude říkat. Ale on má jiný už, jiný jako, jiný otevnoval slova už je zároveň, je tam jiný prostě způsob prolnutí toho, co je vevnitř, co je venku, jestli se ho tak dá říct, no. S tím, že myslím, že pro Foucaulta přece jen to, co je v uvozovkách venku, je asi víc jako určující nějakým způsobem vždycky, než asi pro Adota přece jen. No. Tady v tomhle je mnohem jakoby klasičtější a blížší těm školám, který jako sám zkoumá, si myslím.
No a pak, když se vezme nějaký příklady těch duchovních cvičení, jak Ado říká, že sám prostě provozuje, tak oni mají v zásadě, že jo, podle něj takový dvě základní fáze, že jednak ta první je koncentrace teda já, skutečně soustředění se na sebe, nenechat se vyrušovat prostě jako okolím, najít prostě sám sebe. A ta druhá fáze je dilatace já, teda do celku kosmu, prostě rozšíření já do celku kosmu. On tomu říká, že nechce dělat mystiku, že je to spíš něco jako nějaký ten oceánický jako pocit, něco takovýhleho. A jsou tam takový úžasný vlastně jako, já nevím, vizuální myšlenkový experimenty, jako třeba, jako, že si člověk představuje, že přelétává nad světem a vidí jako svoji vlastně maličkost, ale zároveň svoji velikost, protože je schopen takovýhleho obrovského jako výkonu. Pak samozřejmě jeden z takových těch jako aspektů toho duchovního cvičení je taková ta jako příprava na smrt, meditácio mori, no, jako vyrovnávání se dopředu zase za pomoci představivosti se všema premeditácio malou, se tomu říká, že jo, všech těch možných zel, které na člověka můžou jako, jako přijít. Jo. A když se člověk nad tím jako zamyslí, tak tohle to vlastně nejsou takové jako techniky, které by byly, jo, jako spjatý s určitou epochou nebo občas člověk přemýšlí, co se může jako, nebo nemůže stát, jo, a tak dále. Je to jako v celku univerzální věc, jo. A to, já už budu končit, jo. A další možná věc, a to je spíš jako něco, co se týká Pierre Adotta jakoby osoby. Totiž on měl zvláštní maminku, protože ona jeho a několik jeho dalších bratrů dala v 10 letech do semináře, jo. Takže Pierre Ado byl v 10 letech jako určen k tomu, aby se stal knězem. A byl jako akademicky brilantní. A ve 30 nějak odpadl od víry a odešel z církve a oženil se a tak. A teďka, že jo, proč to říkám, tam je strašně zajímavá taková věc, že on opravdu jako nepřišel z běžného univerzitního jako provozu. Jo. On opravdu za sebou má nějaký jako specifický církevní školy, které ve Francii existují, to je jako velmi, velmi vlastně, velmi jako rozsáhlá oblast, jo, a tam jako nějaký ty duchovní cvičení, což je teda termín, že Ignáce z Loyoli, tam opravdu něco takového jako zažil, že jo, akorát prostě vlastně jako změnil tak trošku jako toho obsah, jo, a teď jako můžeme to vykládat dvojím způsobem, buď je to teda v nějakým smyslu pokřesťanštění teda antický filozofie, anebo ho to učinilo citlivým pro určitý takovýhle jako antický témata, který ty ostatní jako znalci antiky třeba nechávají stranou, já bych se přiklánil spíš jako k té druhé jako interpretaci, taky vidíte ten jeho jako postupný sestup od církevního otců přes novoplatoniky až někam k tomu Marku Aureliovi, že jo, jo. Jo, takže tohle je tam taková ještě jedna zajímavá vlastně osobní rovina. No. Já ta tradice těch duchovních cvičení zprostředkovaná teda tímhletím výchovným prostředím, tam určitě hraje jako významnou roli. Já teda se musím přiznat, že já nevím, co bylo za školu, komu konkrétně. Já si to taky nepamatuju, opravdu ten knižní rozhovor je docela hezký. Tam to je, ale asi byl jezuit. Nejsem si jistý. Tam oni Francouzi mají takový zvláštní typus učeného, já nevím, abého nebo učeného, prostě jako mnicha. Jako festižiere, typický příklad, safrých. Jako bývají jezuiti. Jo, bývají jezuiti. Dominikáni, jo. A nebo dominikáni, ale jezuitů je dost. A teda, no. A jako ten rozdíl je v tom, že on opravdu teda, jestli o tom docela pěkná jako kniha o novoplatonských studiích ve Francii, že tyhle ty lidi prostě provozovali ty novoplatonské studie, ale Pierre Ado, to se tak říkajíc, jako velmi osamostatně, jo? Že jako Festigier taky má některé tyhle ty motivy, to najdete už tam, jo? Prostě jako nějaká kosmická zbožnost, jo? A tak dále. Ale proto Pierre Ado se to stane opravdu takovým jako životním tématem. Jo? A tam teda zároveň samozřejmě to francouzské prostředí hraje určitou roli, protože je třeba říct, že Pierre Ado je narozen v 20. letech a že v době mezi válkama a k válce s jako značnou nadsázkou, teda si se to tak dá říct, tak jako 40% francouzských filozofů jsou buď to teda dominikáni nebo jezuiti, a jsou, ale ono, spoustě z nich to člověka v životě nenapadne, protože to neví, než se někam jako podívá. Jsou jako z tohohle prostředí jich strašně moc.
druhá půlka bývají, ne druhá půlka, 40% druhých bývají marxisti a těch 20 je oboje zároveň. Takže jako samozřejmě je tam jako to, a je to určující, je tam jako opravdu ta přestava toho sepětí s tím životem jako existuje určitý, samozřejmě a je daná i zároveň jinou jako zkušeností jako a výchovou, než je samozřejmě potom jenom ta čistě univerzitní. To si myslím, že tam hraje určitě jako velikou roli. No, Foucault ten má standardní potom už ten jest just jako normal superior, byť pak vlastně nemá žádnou univerzitní kariéru. No. Až do doby, kdy ho najednou zvolí na Collège de France, tak vlastně nikdy ani není. No, byl nikdy normální univerzitní učitel. Takže taky jako ten vztah těm institucím je velmi jako atypický v tomhle, jestli se to tak dá říct. A už, já říkal, cvičeně říkal Vojtěch, takže on o tom jednak má celou knihu, že o Pierre-Rado, a jednak ta návaznost pak na ty duchovní cvičení, včetně teda právě Ignáce z Loyoli a včetně ty autory, ta práce především s tou obrazností a s těma věcmi je naprosto zásadní, stejně tak jako u těch antických autorů. Ostatně ten motiv, že toho letu nad země kouli je starý, že ten existuje v antických textech, i ve stoikového znají Poseidonius, ho někde má, myslím. A potom je přesně ta Scipionův sen a tak dále, ta představa jako, a objevuje se vlastně v některých mýtech v platonských dialozích, kde jako je vlastně ta synoptická představa prostě toho celku fyzikálního světa, které to duše nějakým způsobem vidí a s tou distancí nějakým způsobem zjevně pracuje sama v sobě, tak to je něco, co je velmi živý a co vlastně není přímo, myslím, závislý, že jo, na detailech těch konkrétních nauk, že to je opravdu něco, co lze nějakým způsobem přijmout, nebo je představit, že se s tím dá pracovat, ať už vlastně budu nebo nebudu sledovat jako konkrétní prvky toho učení nějakým způsobem. No. Tak další otázky? Hlasil jste se? Ne? Ale chcete se hlasit? Já už se budu muset jít, protože nemůžu nechat, dáma se nudí, tak pomalu už omlouvám teda. Mě by zajímalo, že byste dávali do kontrastu Foucaulta a Dota, ale co se týče té metody samotné, kterou nabízí Foucault, zejména v druhém a ve třetím dílu Dějin sexuality, tak tam by přece Adot nemusel být úplně proti tomu námitky. Totiž, že máme zkoumat, pokud nás zajímá víc než jenom nějaký teoretický systém nebo kód, ale ta práce na sobě a její podoby a její proměny, tak právě zkoumat etickou substanci, jakou část sebe samých musíme proměnit, jestli tužby, slasti, přesvědčení. Ne? A zároveň musíme zkoumat ty typy sebeformující praxe, ty různý typy askeze, správu našich tužeb a tak. A zároveň musíme zkoumat tu formu podřízení, proč to děláme, jestli nějakých politických důvodů, nebo jestli chceme dosáhnout nějakého nesmrtelného života, nebo krásného života, a nebo podle nějakého zákona přirozenosti. A zároveň se musíme ptát vždycky, proč takovou práci na sobě dělat. Jo, jestli dosáhnout toho, že být ovládaný, a teda nebýt ten ovládající, a mít podíl na politickém životě. A nebo jestli to dělat jako tak, abych dosáhl nějaké nezávislosti na tom vnějším světě, a nebo abych žil ten život krásný. A co se týče metody, tak je vůbec něco, co on by z tohohle zpochybnil? Nebo naopak jako využívá i tohohle, aniž by to takhle členil? A zkoumá ty typy práce na sobě, které nabízejí ty jednotlivé školy, vlastně obdobné školy? No, já myslím, že jako takhle. Když Michel Foucault se seznámil s dílem Pierre a Dota, tak stejně jako v případě toho Jana Patočky, tím byl vlastně nadšený, protože myslím, že tam projevil jako velmi velkorysý nadšení, on Pierre a Dotovi i pak pomohl, že jako díky němu se Pierre a Dota dostal na Collège de France, jo. Zároveň on se celý tak nějak jako prostě přeznačil podle sebe, měl tam určitě ještě další lidi, kteří mu teda pomáhali, tak říkajíc jako s Antikou, jeden je Paul Venn, a Peter Brown taky jako je jako naprosto nepřehlednutelná velká jako osobnost, a ty mu vlastně byli určitě blíž, jo, co se týče jako teda nějakého jednak osobního vztahu, ale i mnohem jako komplikovanějšího přístupu, protože mají třeba takový víc sociologické, že jo, a tak dále. To tam myslím jako je, a
Co se týče teda jako tý zpětný vazby, to už jsme jako zmiňovali, já myslím, že to šlo mimo Pierre a Dotta. Jo, jako opravdu on vlastně, že jo, Foucault byl ve fázi, kdy opravdu vytvářel tyhle ty jako koncepce, jo. Tudíž ho to strašně zaujalo, že někdo dělá něco podobného, a Pierre a Dotta měl už hotový, jo. Ten okamžik takhle jako hloupě řečeno. A on samozřejmě, že jo, tak jako ta první námitka proti jako Foucaultovi je ta, že prostě on je amatér, jo, jako v daný oblasti, což jako ti jiní a ti jiní znalci antiky jako říkali, ano, on tam má spoustu chyb, ale jako jsou to strašně dobrý nápady, jo. Tak tam myslím, že Pierre a Dotta byl trošku jako fakt teda přísnej. A další teda, co si jako vlastně vzpomínám, že on jako Pierre a Dotta rozhodně se mu nelíbil jako ten koncept estetiky existence. Jo, to je prostě pojetí sebe sama jako nějaký Foucaultův pojem, pojetí sebe sama jako nějakého uměleckého díla, jde o to rozvinout všechny ten svůj jako potenciál, který v sobě jako máme, a najít jako prostě tyhle ty své možnosti a prostě rozvinout sebe sama, nepodřizovat se nějakým vzorům, tak nějak to je, že? No a on jako ten Adoto vlastně komentoval jako stylem, že je to nějaký jako nový typ dandismu, jo. Jo, a toto myslím, že docela dobře jako vystihuje určitě jakoby odstup. Myslím si, že on vlastně jako Ado především si nenašel nikdy jako čas opravdu toho Foucaulta jako přečíst a promyslet, jo. Jako on opravdu jako pracoval jinak, jo. Ta otázka vlastně mířila k té metodologii. Myslím si, že jako opravdu ten jeho přístup je mnohem klasičtější, on je dokonce v něčem jako velmi nekompromisní, co se týče historické kontextualizace určitých textů. Tady jako Pierre a Dotta, myslím, jo, tady mluví jako o hermeneutice nebo o jiných těch přístupech, které by byly třeba jako Foucaultovi nakonec nějak bližší, jo, dokonce ta hermeneutika. On jako říká, že je možný dosáhnout objektivní interpretace určitých jako starých textů. Jo. Že on jako znalec, který má k dispozici ty filologické nástroje, prostě se může dobrat určitý jakoby jistoty, jo. To je jako dost jako odlišný přístup, jo. A zase já jako myslím si, že se to spíš jako míjí, jo. Že je jako to, co je vlastně na tom úplně nejzajímavější a do tu jakoby komentář někde, kde on říká, že pro něj vlastně je nejúžasnější návěc. Že dva různí lidé, a možná ještě myslím někdo, že nemluvím jenom o Foucaultovi, že různí lidé ve stejné době, kteří přišli z úplně různých jako oblastí, jako se setkali a že jako vymysleli vlastně stejný konceptualizace, jo, tyhle antické filozofie. To vlastně jako s tím Adottem souhlasil, že je na tom mnohem pozorhodnější, než se ptát jako na ty rozdíly těch metodologií a podobně, jo, protože tam jako asi z toho to vytěžíme. Markovi moc dodat, je jasný, že Pierre a Dotta je v tomhle mnohem klasičtější autor. Navíc on se zjevně domnívá, jestli si dobře pamatuju, že vlastně ta estetika existence je zpěta pro Foucaulta primárně s určitým chápáním slasti a Dotta se domnívá, že to je extrémně vlastně zužující, jestli se to tak dá říct, že v té antice to v jistém smyslu platí pro epikurejce. Já jsem to dělal teďka tady, říká v tom rozhovoru, to by vlastně platilo pro epikurejce, jenže o těch zrovna Foucault vlastně vůbec nemůžu. No. Dobře. Ale prostě i když někdy cituje, bo ty to jako neplatí. No. Čili je jasný, že oni oba mají svoje prostě perspektivy, které se lišejí, přestože tematicky samozřejmě a v některých ohledech jestli to blízký a no. Ze strany Foucaulta ten obdiv je jako pochopitelný, samozřejmě no. To nadšení pro to. No. Je ještě jeden člověk, který ho stojí za to zmínit, protože taky je autorem poměrně pozoruhodného díla, a to je jejich společný teda přítel, to je Arnold Davidson, který dělá tenhle ten knižní rozhovor s Adottem a taky vlastně, jako, když se zabýváte Foucaultem, tak jsou některé docela důležitý texty, zejména k tomu pozdnímu Foucaultovi, jo. A ten se nějakým způsobem snaží tak mezi něma opravdu jako balancovat, jo. Jako, jo. Takže jako to doporučuji vaši pozornosti. Určitě, no. A pak ty literatury k tomu už bude dneska ještě víc, jo, tak jsou další lidi, kteří to zmíní, jako je to toho. Jako ke všemu literatury je hodně. Ke všemu a, ještě, jo. To je česká filmu. No. Já už půjdu, jo, takže no, půl devátý. Já budu muset běžet, tak kdo to rád, když musí, tak poprosím. Poprosím.
dáma už se nudí, tak nezlobte se, prosím. Já nevím, jestli jsou ještě třeba nějaké dotazy tady na pana profesora. Než si to rozmyslí, já bych možná měl, protože vy jste v tom svým příspěvku mluvil o tom, že jsou to velmi dobré alternativní dějiny antiky. Víte, čemu jsou vlastně alternativní? Ne, jak alternativní asi není, jako já jsem tím alternativní, to bylo čistě jako deskriptivní vedle těch, který už jako stojí v knihovně na polici, čili jsou tam akcentovaný trochu jiné věci. Navíc nejen alternativní v tom, že jako teď se mluvím o tom českým vydání, my vlastně nemáme moc žádný dobrý dějiny antické filozofie, jako takový máme ty jednotlivé části, které navíc jsou relativně nesourodý, protože ty autoři jsou hodně jako různý. Zrovna helenistická filozofie z té antiky je asi nejlepší vlastně, která je od Tony Longa. A čili je to, má to mnohem širší záběr, než to, co jinak v češtině máme v rámci jedné knihy, která je obsahem zvládnutelná a navíc jsou tam ještě všechny věci, které jako běžně v těch dějinách filozofie nebejvají, které se týkají vývoje těch škol a dalších jakoby přesahů. A pak samozřejmě je tam celá ta závěrečná kapitola o jako dalším mizení a objevování se těch různých motivů a včetně moderních autorů, že a to taky se zabývá některými podobama romantismu, že zabýval se Goethe hodně, samozřejmě. Má o něm celou knihu a tak dále, zajímá ho hodně. Mě tohle točí, to je něco, co je taky jako zajímavý, čili jako nejde to proti jako ničemu v tomhle, je to na jednu stranu velmi standardní kniha, on je to zjevně opravdu psáno jako pedagogickým nějakým zřetelem, ale zároveň je tam víc a jako v soustředěnější podobě, než myslím, se dá teďka v jedné knize jako český najít. A možná nejen český, ono jako ty dějiny antiky, by to má spoustu svazků, nebo prostě není snadný najít jako jeden svazek, který by dal nějaký smysluplný přehled, by tě vždycky nějak už orientoval. A tady zároveň opravdu je velká otevřenost vůči jako tomu materiálu dost bohatým, že nevynechává věci, které jako ho nezajímají třeba tak primárně, ale něco tam vždycky taky je. Jako z toho, takže já myslím, že se to dá jenom doporučit. Samozřejmě on se příliš nezabývá zase jinými otázkami na tou tradicí, jako v uvozovkách metafyziky, teda platonskou a aristotelskýho, tak tomu se tolik nevěnuje zase, ale to najdete snadno jinde. Čili takhle jednoduše. Nějaké dotazy? Možná, ještě navážu na ten svůj jako předchozí dotaz. Velká otázka je, jestli jako v současné době je vůbec možné psát vlastně takhle jako pojetý syntetický jako dějiny. Ne už jenom kvůli jako třeba akademickému provozu, ale vlastně jestli takhle jako, že by takhle silnou jako třeba interpretací té antické jako filozofie a s takhle jako jasnou tezí, kterou tam chce hájit. S jasnou tezí asi nevím, jestli nějakou jinou někdo má, protože ty už jsou pak opravdu orientovaný spíš doktrinálně a týkají se sledování určitých konkrétních témat, ať už je to epistemologie nebo něco z metafyziky nebo něco takového, takže těch moc není. Zároveň psát nějaký souhrnný dějiny filozofie, jako ty snahy existují pořád právě tím, jak jako se otevírají nový a nový obzory a je paradoxně víc a víc toho materiálu, který je specificky tematizovaný, tak jsou snahy to nějak jako nově syntetizovat a uchopit. A mě teď napadla jenom jedna věc, která je úplně jiná než ten Hado, protože není jako zaměřená, snaží se to být vlastně klasický dějiny filozofie v tom, že podávají přehled o starších obdobích a začínají samozřejmě antikou. Je to projekt, který se jmenuje Dějiny filozofie bez meze. History of Philosophy Without Gaps. Hlavním iniciátorem je Peter Adamson, který je původně z Londýna, teďka je v Mnichově taky. Zabývá se i arabskou filozofií a antikou a vším možným se zabývá. A jsou, myslím, venku první tři svazky, první dva máme, třetí je nějak úplně novej, nevím, jestli už vyšel nebo ne. A ty se věnují teda postupně antické filozofie, klasický období je první svazek, helenistický druhý, ale je to prostě držený na rovině takhle jako tlustý knihy a ten autor a lidi, kteří s ním spolupracují, jsou extrémně jako inteligentní a snaží se psát vstřícně. Je otázka, jestli to je vždycky k prospěchu věci, ale myslím si, že ve většině případů jo. A ještě taky já to tady zmiňuji, protože mají někde na webu podcast, kde mají spoustu věcí namluvených k jednotlivým částem těch dějin. Začali taky antikou, takže jsou to zatím ty první
první věci a je to History of Philosophy Without Gaps. Najdete to jako velmi snadno na webu a je to určitě jako dobrý velmi. Pokud nejsou nějaké další dotazy, tak já děkuji panu profesorovi. No já děkuji za pozvání, to jste laskavý. Připomínám, že si můžete ještě pořídit, jestli nějaké zbyly ještě, asi zbyly, tak si můžete pořídit za 250 Kč pěra a dotaz. Děkuji.